zvláštní program na večer. Netflix a chill. Jo, Kiska. A nás se nechce pustit. A mě tady šikanuje. A mě utlačuje. Juki, jestli chcem koukat na seriál, ten gauš je malej pro nás všechny tři. Juki. No, to je roztežená nejvíc. Právě. Juki. Uhni. Zajímavý, než ten mi prdel. Doplňuje se sbírku kuchařek geekovských. Měli zase poslední kusy ve fantasy obchodě, takže jsem to nemohla dále odkládat, aby zase neskončila nákupem někde přes zahraničí a připlatila se za to ještě mnohonásobně víc. Každopádně mám tu Star Wars oficiální kuchařku. Hohoho. Tyjo, tahle je právě dobře. Tahle je drink. Ty drinky vypadají hodně dobře. Asi bych z toho měla začít taky i vařit. Tyjo. Ty dortíčky vypadají dobře. Slime pots, tohle je ok, hezký, pěkný. Hele, tohle to vůbec není špatný, aspoň tam jsou různý jako weird varianty těch receptů. A potom ještě jedna, ta byla relativně i levná, i když je, jo, je podobně tlustá jako ta Star Wars, ale byla o polovinu levnější. Je to oficiální kuchařka Marvel Universe. Strašně se mi líbily ty donuty. Už jenom z toho. Tam si myslím, že to bude jako barevný a mají tam prostor na spoustu kreativní činnosti, když je to právě komiksový. No, tyhle si vypadají hodně dobře. Tyhle vypadají hodně dobře, ta barva. She-Hulk. Jo, tady si víc hraju jakoby s barvama, ale tak to jsou deserty, tam je to vždycky jednodušší. Tohle je co? Squirrel Girls Hot Dish. OK, nebudeme nikomu lhát, nevím vůbec, kde je Squirrel Girl, jo, ale tak ty základní. Takový ty profláklý znám samozřejmě. A je prostor se naučit o těch méně známých. What the hell? Frito Misto Submariner Sandwiches. U desertu a drinků se nejvíc vždycky vyblbnou. Mají to rozdělené jako klasickou kuchařku, jako mořský potvory, kuřecí, vepřový. Captain America Beef Tongue, teda, ježišmarja. Jsem v životě nedělala hovězí jazyk. Nevím, jestli začnu zrovna tady tím. Děláš hovězí jazyk? Nedělala jsem v životě hovězí jazyk, no. To máš ráda? Já jsem ho ani nějak v životě moc nejedla. Teďka bude vycházet ještě Alien, kuchařka. A ještě tam existuje Fallout kuchařka, která teďka není na skladech, takže to si ještě časem dopořídím. Vovko už moc není k dispozici, takže to nevím, jestli ještě někdo dokážu sehnat. A co ještě zbývá z těch známých? Nic moc, možná potom ještě nějakou ze zahraničí, který tady ani nevycházeli, typu Pokémon a tak. A jinak se mi to plní. Vypadá to hodně dobře teďka v knihovničce. A tam nahoře ještě nějaký nerozbalený hry, ještě z minulého roku. Tady jsem překopala deskovky, ale ne, všechny se sem vešly. Horizon musel jít ještě do skříně, ale líbí se mi to tady teďka. A tenhle setup se mi taky líbí, taková láska za času korony, nikam nemůžeme, ale šetříme, možná skočí u popelnic. A koukněte se na moje cute klíče, tady mám Pači Mariho novýho, ok, ta lištička už něco zažila, ale mám jí dost možná 7-8 let a drží, mám jí ještě někdy ze Švýcarska, tenkrát jsem byla na veletrhu, tak tam jsem si koupila a furt. Furt jako drží, sice už toho moc asi nedá, miska to už není, ale furt prostě měla. Teď mám novýho Baby Yodu, nevím kam se ho strčím, abych ho nezničila. A hlavně musím protřídit své klíče, protože jsou docela zabijácký. A dost toho ani nepoužívám, dost možná tyhle klíče už se stejně měla, takže bych to měla protřídit, no. Ale jsem nadšená, že Honza teda konečně nainstaloval věšák na klíče. To tady hnedka lepší. Přátelé, ale tohle jelítko nevypadá vůbec zlé. A vedle pohanka se chystám. Nem. Kisko, ty nemáš pelíšek? Ty nemáš pelíšek? Bez komentáře. Nechci skočit, to úplně vidím. Tatínek závislačí na Sinking City, že jo? No? Chci ti udělat platinu, lásku. To ty děláš kvůli mně, tak to potom jo. A víte, na čem závislačím já? Koukla jsem se na to, co mám všechno uložený v Instagramu. Vypadá to jaksi jako sbírka Animal Crossingu. Takže mám pocit, že
Jo, no. Asi jo, jako, protože ten můj Instagram uložený feed je úplně většina věcí. No, v podstatě Animal Crossing related všechno většinou. Jo, občas tam je nějaký jídlo. A potom zase Animal Crossing. Dneska mělo být venku hezky. Měli jsme jít na jižní pól. Venku je hnusně, nikam nejdem. Ne, jdeme se projít aspoň na Globus, protože já jsem nebyla v podstatě celý týden na vzduchu, dost možná díl. A mám pocit, že se to na mě už podepisuje, jsem taková úplně deprimovaná, demotivovaná. A sice teda mě to ven vůbec neláká, ale říkám si, že něco musím udělat pro své duševní zdraví. Takže začneme do krámu. Včera jsem vlastně celý den jenom stříhala vlog. Dneska ho teda naštěstí vydám ven, ale celkově prostě nemám vůbec chuť nic moc podnikat, nic moc dělat. Jenom hraju Animal Crossing. A teď dneska jsem ani nehrála, dneska jsem navíc zaspala tuříny. To je prostě... to je život. Já už jsem normálně stará bréca. Mě píchá v pravém koleni, jak vůbec nechodím. Jak vůbec nic neděláme. Tak mě píchá v pravém koleni. Ono prší. Nebude to z toho počasí. No. Tak trošku nedopatřením jsem dneska udělala ultimátní stream a dohrála King's Tale, Final Fantasy 15. Takovou tu zadarmo hříčku, kde vám řekněme. Ale počítá se to. Pro mě se to počítá. Zabila jsem Ultrase na streamu a bylo takové příjemné překvapení. Jinak jsem vám chtěla ještě ukázat jednu rozkošnou věc, která mi dneska udělá radost. A to je tenhle květináček. Ono tam teďka je teda ta kytička trošku zapadla. Mělo by to vypadat víc jako prout vody, který stříká z velryby. Takový tak boží, krásná, cute. Já ji držím teda za oce, asi komentáta vytáhnu tak, aby byl vidět i ten oces. To je strašně cute. Jsem probudila Honzo. Jsou 2 hodiny ráno. Není to rozkošný, taková sešlost na náměstí. Roztomilí zpívají, tady ti míň roztomilí se bavějí. A tady? Čičí, ne? Chceš už ze mě slíst? Už mám docela dřevní nohy. Díky. Ses. Honza nám tady udělal takovou vychytávku v domácnosti. Krásný lásko. Možná by se s tím mohl živit. Hej, sakra, musím to stlumit a vybrat vývar. Tady se totiž chystá kimchi ramen. A přijde to takhle drámka? Jako, myslím do rozdělení. To je jenom demonstrátor. Demonstrátor, ano, budu demonstrovat tady. Jo, rozdělení oka. Takže takhle jakože tadyhle by byly ty věci na... Ne, ty jsi to prohodil. Tohle no mně to přijde, tady tohle je lepší. Protože tady na to máš jakoby úplně k tomu. Okay. A je to lepší. A tadyhle tohle je jakoby delší a bude to možná užší. Já myslím, že tam ještě něco půjde, tady tohle jsem tam narval. Dobře. Okej, souhlasím, dobře. Tohle rinkvě druhé hrajeme takovým způsobem, že já se vždycky zapnu, někam se dostanu, třeba si koupím nový oblečení, něco, udělám nějaký questy a podobně. A pak on se chce vědět. Co jsi tam udělala? Kam jsi se dostala? Aby to udělala taky. To je v pořádku, ať jako jsme ve stejné fázi hry, to je všechno v pohodě, ale musíš se vždycky potom oblíknout stejně jako já? Tam je hromadno, dobře, boty má jiný, okej, okay, uznávám, že boty si nechala jiný, ale proč si vždycky jsme stejné oblečení jako já? Okay, let's go. Hold it away from your face today. Nice. Good. Okay, let's go. Be sure not to bend your lower back when you raise your arm. Okay. Lower your hips. Hold in on the ring arm and keep bending your legs. Drink some water.
your hips. Dneska dělám dobrůdku, dělám kimchi ramen. Tohle je nakládaný vepřový bůček v sezamovém oleji, česneku a zázvoru. Česneku je tam snad 6 troušků posekaných nejemno. Zázvoru tak 5 centiáků nebo 2 lžíce, jak to říct. Potom tomu ještě bude kimchi samozřejmě. Aha, tady teší také houba. Vzali jsme udon nudle na ramen, cibule, jarní cibulka a tohle je korejská papriková pasta. To má úplně jiný cvičení než já, tyjo. Jsem musela vytáhnout ještě další cilipastu, takže vám při té příležitosti můžu ukázat, jak skvěle to vypadá. Dá se to koupit ve většině specializovaných asijských obchodů. Je to teda gochujang pasta, nebo jak se to jmenuje, já teďka nedokážu. Teďka to je jenom v korejštině, sakra, ale snad to čtu dobře. Takhle to odkryjete potom. Tak možná dvěma rukama by to šlo lépe. Vypadá to v podstatě asi jako ketchup, nebo než to je protlak, ale je to mnohonásobně pálivější, aby se si nechali zmást. A tady to si taky nevšimně, to jsem teďka udělala sangriu. Se tady to sundá, nadá se tam zpátky to víko a používá se to ve většině korejského vaření. Podlouhé do sangria. Uje, snad mi nebude z toho špatně. Když vám v tom nejlepším skončí dání. A tak dobrý, já už jsem dojedla, ale co ty, to by to nějak nejede. No, to pálí. Není to tak pálí, to právě všichni přijde úplně v pohodě. Pak taky jako vyvážený a to kimchi mňam mňam. Taková škoda teda. Dneska jsme se stavili v X-Zonu na takový dnešní procházce jediný, kdy jsem si zadával nový batužek Baby Yodu, cute, a vzhledem tomu, že Honza nechce mít nádobí a já nechci vařit, tak jsme si ještě vzali v lazaně, v lazaněry. Jsou teda trošku, ještě jsou docela teplý, lásko, bychom možná mohli jíst šedečka, není to vůbec špatný. Fajn. Vzali jsme si lazaně z lazaněry. Jedny jsou, už jsem zapomněla jméno. Jedny jsou na svatýho Patrika, ne? No, to jsou tady ty, a tady ty druhý už jsem zapomněla. To bylo nějaký speciální na svatého Patrika. Takže jsme dostali k tomu, no protože to smrdí jak buď koza nebo ovce. A dostali jsme k tomu Jamesny, protože svatý Patrik, to je. Ale jedno bylo se slaninou snad a druhý bylo se špinátem a jehněčím. Něco takového. Jdeme se napapkat a ještě tady pozor. Je strašná krása a nádhera. Tiramisu. Nakoukněte, tiramisu. Jedno je slaný karamel a to druhý je zase svatý Patrik. Nějaká mintová čokoláda. Jukisko. No jukis se to voní, hele. To by to smrdí. A tady musíme přesadit kytky. Tady čekají chuděry. Na svůj čas. Ale máme strašně hlad, takže jdeme jíst. No, tak jsem si tady vyskládala hry a celkově geeky věci, pořízený v roce 2021. A takhle pokupě přiznám, že to vypadá trošičku strašidelně. Obzvlášť teda tahle ta hromádka deskovek. Ale oni docela jako zase optický to je, jo, protože tady to je velký jak kráva, jo. Tohle to taky a tamto spodní taky není úplně nejmenší. Takže ono se to jako nefoukne, ale zase jako těch normálních her, klasických jsem tolik nepořídila letos zatím. Teda nejsou tam vidět ty, co jsou elektronicky pořízený, že jo, tak ty. Tohle to, obzvlášť v našem malém bytě, je docela masakr. Dneska jdeme zkusit nachos con pollo. Tady nějaký recept, co je z druhé strany těchhle z těch naturálních premium tortilla chipsů, ty nám chutnají. Nuevo Progreso, jsou taky kukuřiční hodně. Každopádně
Máme na to veškeré věci. Chicken breast nám zbylo z nějakého předchozího vaření. Tady mám osmažený kuřecí. Ono to bylo hná krutí, ale to je jedno. Prostě maso. Nemám úplně mexickou salsu, ale v podstatě použiju pasatu a k tomu dám mexický koření a budu doufat, že to bude stejný. Ještě k tomu zamíchám trošku koriandru třeba. Ještě to chce sýr strouhaný, já teda používám cheddar místo mozzarelli, ale to taky nevadí. Voda, tak to bychom tady měli mít. Sour cream máme zakysanku, černý olivy a jalapeno, papričky. A jdem si to udělat. Tady v troubě mám nachystaný právě ty tortilla chipsy, když teda někteří jsou už zrát nadrobený. To si potom zakrnu omáčku a zapečem to, si těším. Maso se teda znova ohřívá, dala jsem do tohoto pasatu trochu vody, teďka to okořením mexickým kořením a vytáhnu k tomu. Ano. A teďka to okořením mexickým kořením a potom k tomu dám koriandr. Prohřejím to spolu. Teď jsem tu směs nasypala na tortilla chipsy, zasypala jsem to cheddarem. Není to ještě hrký dobrý. A jdu to zapéct 10 minut 200 stupňů, šup. A ne, co se stane, když si spoleháte na časovač na troubě a ten nezazvoní. Furt to jenom tíkalo, tíkalo. Tak si říká, to je nějaký dlouhý, nějak to smrdí. Tak proto to smrdí. Je to trošku připeklo, ale myslím si, že to bude jako furt jídlo, minimálně pod tím, co zachránilo. Ta salsa, ale ty okraje teda, tady ty chudinky jsou úplně černošský. No nevadí, zakydneme to zakysenou smetanou, těma olivama a chalapeněm a jdeme si to dát. Tak, rendela jsem ty nejspálenější kusy, když teda dobře, tady to jsem ještě tady nemusela nechat. Ale, myslím si, že částečně zachráněno. Vypadá to cool. Nebudu zadělat nový nádobí, takže ještě na pekáči, který teda už není horký, se nebojte. A takhle, ty spodní, ty jsou dobrý, fakt jenom ten okraj se nepovede a připek, ale cokoliv, co bylo zakryto, je zachráněno, ale to dokonale dobrý. Konečně hrajeme lišku počitou, momentálně v kompetitivní verzi a Honza mě teda zatím drtí, ale já to ještě zlomím. Nemůžu ho nechat vyhrát mojí hře, jo. Ještě se držím, teďka jsem v tomhle z tom kole ho nenechala vyhrát a chybí jeden bod do jeho finálního vítězství. Tak, mám ještě šanci. Tak máš 12, ještě toho lásku. 14 máš. No tak nemám moc šanci, 14 a 6 to je 20. To v podstatě, když dostane, jedině, že by byl chamtivec, jedině, že bych ho nechala vyhrát všechny, tak to jsem asi nevyhrál. Jsem měla na variantu 6 bodů za vítěze. A o jeden štych jsem to přepískla, ale teda Honza navíc by rozdal, takže jako Bůh ví, co tam jako bylo. Podvody tady takový, ale teda vyhrál, no. Ale na konci jsem celkem dotahovala, první kolo se mi evidentně nepovedlo. Teďka jdeme hrát trošku počitou duet, že předpokládáme, že to bude mít podobné pravidla a neměla bych tam prohrát proti Honzovi. Maximálně prohrou proti hře, ale ne proti Honzovi. Tak Honze ostříne o pravidel. Zahrajeme si to jindy. Fakt vypadá jak holubník. Jo, mě to možná přijde něco na větší ptáky, něco takové. Na větší ptáky. Tady to na větší ptáky. Z vaší smrti, naše svoboda. Spoiler z druhé strany. Spoiler. Je tady krásný břez. Mě vždycky doma cípne. Maria, teďka bylo soudou pod znakem a když jsem vytáhla kameru, tak skoro nevidím, protože vytáhlo se slunko zároveň. Jdeme dneska zdolat jižní pol, teďka je čas na svačinu, ono už je totiž skoro po obědě. Každopádně dnes je na pořadu dne jižní pol, který startujeme se z Broslavského náměstí, aby jsme náhodou nepřijeli přes okresní čáry. Takže jdeme teďka pěšky podél řeky, podél Vltavy, právě krásně k jižnímu polu Prahy. To hodinová procházka CC. Je, děkuju. Jo, grafická tvarohový, co nejlepší. To těsto je takový divný, jako není to žádná pecka, to těsto. Takže to je dobrý. A už zase svinko. Takže tak. Takže jsme zase venku, po druhý době. Tady nevypadá nějak v Praze. A ten kamenolom naproti. Blížíme se do cíle. Hodinková procházka ze Zbraslavy. A tamhle ten patník, nebo ten sloup, by teoreticky měl být on. Asi jo, ale to je jediný patník, ne? Široko daleko. Široko daleko, jediný patník.
Tak my už jsme byli na jižním polu a zjistila jsem, že jsem tam nic nenatočila, takže se tam ještě vracíme v rychlosti. Ale jako v okolí tady je super. Tam je ty skály za náma, jsou krásný. Tak jsme se zatím shodli, že tohle ten patník je nejhezčí cesta a nejhezčí pol dosud. On zašel teďka vyzvednout ještě do IKEA nějaký věci na kytičky a já jsem si šla vyzvednout novou kuchařku, která ještě teda není vůbec rozbalená, je hodně hodně nová, ještě takhle v celofánu. A je to teda Fallout kuchařka, byly poslední dva kusy na Fantasy obchodě, takže jsem to tam nemohla nechat bejt, protože bych platila dvakrát tolik potom, když bych to scháněla později dodatečně. Show me, show me, show me. OK. Radovej s tím paky. Tady kdybych sehnala teda takovýhle obaly na to, ale alkoholová část se mi celkem líbí. Dirty Wastelander. Teda dala by si nějaký drink, tyjo. Je želé. Gumdropy. Matcha cookies, ty vypadají cute. Ty vypadají cute. Strašně hezká barva. A budu dělat matcha cookies z toho, z Animal Crossingu. Ale čekám, dneska jsem se nestihla vyzvednout Amiibo a čekám ještě na vykrajovátku zítra. Tohle vypadá dobře, tohle vypadá dobře, co to je? Sweet rollky, to vypadá jak cinnamon rollky, ale asi bez cinnamonu. Jsou to zase klasický jídla, hodně se mi líbila ta část s alkoholem, Insta Mash. To vypadá jak bramborová kaše s nivou, ale v podstatě je to asi potatoes, jasně, blue cheese, Přesně tak, jak jsem říkala. Co to byly sides? A teďka, aha, to byly sides, kdy to bylo maso i. A tady nějaký nudle. Ale jsou to klasický prostě recepty, jo. Nečekejte v tom nějaký extra záležitosti. Vždycky tam jenom přiměnuju to na Mole Red Wonder Meat Dip. Tady si jenom zaznamenávám pro budoucí argumentaci. Když si budu něco chtít pořizovat, jo, tady to jsem neposledy pořídila, tohle to je teda minulý rok, zrovna si chystám na video k tomu. Ale Honza teďka přitáhl novýho spolubydlícího tady k nám. Jmenuje se Cyberpunk a je to velká kráva. A to prosím není moje sběratelka, jo, tohle to není moje sběratelka a vždycky dostanu vytýkáno, že si pořídím něco takového malinkýho, jo, tak takhle ty srovnáme. No, já myslím, že takový 50 mužů, tady těch, oproti tady tomu, jo? Domluveno, ok. Možná je víc. Čekaj, jak jako sorry, tyhle. Čekaj, tady tohle to máš jeden centiák. Tady to máš 1, 2, 3, 4, víš, to zkus takhle možná, takhle. Už se to možná vyšlo. No. 6x jeden centiák, tady tohle to má, nevím kolik. 1, 2, 3, 4, 40x6. 4x6 je 24, 240 her. Tak jo, takže mám dovoleno si koupit 240 her. Jaký ty seš svědkem, jo? Každopádně tady je trošku problém. Je to natržený, protože to asi někdo už vracel. No, uvidíme. Koupil to v JRCčku. V akci to bylo? Ne, mou úplně za 6990. A když to ne, říká, to je nikdo. 5 her, dobře. No pomůž mu s tím, no. My jsme se na tom předtím dohodli, že? Pomůž mu s tím. Já to mám schválený, díky se, než tam bejte. Takže já jsem se nejdřív ptal. Já když se nejdřív zeptám, tak mi to nedovolíš. Když si zeptáš, tak já ti to dovolím. To je ten rozdíl. Profesionální unboxer. Hun. To je krabice na boty nová. Vždycky pěkně, co je tohle? Já to jenom držátka. Co je tohle? Ty kráso. Vůbec nevím. A tady kolik to máš hezky podepsaný. Jo, no, vidíš. Jenže v tom není fyzická kopie té hry, myslím. Je v tom jenom soundtrack a jsou v tom jenom kódy na to, což je taky docela bummer. Tak dneska už jsem slyšela, že PC nedělá normální. Jo, to je docela jako... Ale máš tam jeden steelbook. No mám tam, jako mám tam 5 steelbooků a ani jednu fyzickou kopii hry. Asi tak čemu máš 5 steelbooků? Tady máš jeden. Tady no, to bude zvláště. Jaha, Chain of Custody. Mám 5 steelbooků. Okay. A ani jedno CDčko. Cool, ne? Nádhera.
A já mysleli jsme na to spěchali, tě, že jsem si to kupovala, protože to bude brzo vyprodaný, co se týče tady těch. A nikdy nevíš u těchto věcí, jo. Hmm. Tady jsou dva piny. Piny. A tady? A tam by měla být klíčenka, to je docela těžká. S autíčkem. S autíčkem. Tak to by si teda na klíče nedal. Nějaký ne, asi ne, hele. A jako docela obyčejný, nic zvláštního. Ale jako je těžká. Ale jezdí. To už nevypadá zase tak dobře. Nevypadá to zase tak dobře? No. Vypadá to trošku menší. Dobře, dobře. Uj. Hele, to je hezký batoh, ten chci. Jako ta postavička je docela cool. Má gumový typ, jo. Myslím, že dobrý. Jako myslím, že jsou určitě lepší než Final Fantasy, no. Ale to neznamená, že nahradí, to jsme si už řekli. Přemýšlím, jestli ten svůj teda někomu věnuju. A nebo si ho radši nechám, kdybychom se rozešli. Bych něco měla. A jako docela cool. Jo, já myslím, že ti to dostane do hlavy. Si řekneš jako nakonec, jo, je to dobrý, to je dobrý. Tak jo, ukaž trošku nadšení, že se jmenuje sběratelky. Ale jako, dobrý. Říkal jsem to trošku lepší, ale... To čekáš vždycky. Ale jako, jo, není to špatný, tady ten teda, tenhle ten ten, působí pěkně číp teda. Zase je známý velký kritik. Ten dělá toho kritika jídla v Ratatouille, teda. To je přesně on. Cože, já kritik jídla, tyhle, říkám, tyhle, jak jsi úžasná, všem, jak všechno vaříš úplně dokonale. Já, ale víš, že nejsi něčím spokojený jako ten právě kritik jídla v pohádce Ratatouille, víš? Jo. Jsme dneska byli v Lidlu. Jo, to jsme dostali v Lidlu. No, a ty si myslel, že jsem to sebrala, jako, že, nevím, že bych si tohle něco dobrovolně koupila. Ne, jsem tady vyskládala. To je cool. Cool, jo. Okej. Okay. Asi máme každý jinou představu oku. Chybí nám vejce a pití a ovoce ještě. Děkuju. Já ne. Já na tu kočku asi trefím. Koupila jsem první Amiibo. Naprosto rozkošný Animal Crossing. Timmy a Tommy. Jsem tady večeři, bude dneska na goreng a za chvilku mě čeká stream. Ale chtěla jsem jenom ukázat, jak mám dokonalého přítele. Má stírá umývá podlahu. Trem tadadá. Ono má by se nadrlo i vejce, ale já myslím, že dneska to asi oživíme. Ryb hrnek. Můj nejoblíbenější. Teda on je Honzův, jo, ale... Ach jo, tohle to už nejde opravit. Bohužel už ani nejsou v obchodě k sehnání. Měli jsme ryštičko a prasátko, teďka máme velký kurový. To je tady pěkně děravý. Se ti pěkně podařilo teda zlikvidovat to. Ne, jako z toho se nedá zachovat nic, ty jo. No, asi z toho on ti spadne na ten květináč nějak takhle jako a urazil se rovnou. No. Takže rozbil dvě věci najednou, to mám prostě šikovného muže úplně neobrazně. Když něco zničit, tak pořádně, a obzvlášť nějakou věc, tak, ke který máme citovou vazbu, ty jo. Ach jo, no tak si ho vyhoď do koše, já na to nemám sílu. Tady to ještě pokusíme se slepit, jestli to půjde. Ještě že mám ty zkušenosti z pucle. Co dělá můj přítel, když mu řeknu, že má pokrájet cibule? Podívá se na YouTube návod, jak se správně krájí cibule. Lásko, vážně. Push the knife halfway in to the onion, slightly tilt the knife down.